Zdraví vás, Sinchr, a je tu se mnou MC Satanik. Čos! A je to ve hře Warcraft 3! A u mapy Troll and Elves. Speed krát 5. Znamená, nevím co. Že to pětkrát rychlejší? Jo, kurva. Já nevím, já jsem to ještě nehrál, tuhle verzu. Zda to nebude moc divné, jiné. Nevím. Tak se na to mrknem. Ať to siští. Já doufám, že budu elf, protože za trola neumím. Ať to třeští, ať to bleští. No jo, jenom že už by se mohl ten zbytek načíst, já jsem jakože načtenej. Ty... Já už jsem taky načtenej. Ty kdo hraje na šutru? Nevím. Prostě hraju takzvaně na toustru. Každopádně ta elfka má zajímavý dlouhý ucho. Já nevím, jestli s tím chce někomu vypíchnout oko. Já nevím, prý si elfové hryžou uši. Ale ne, takhle ho má, tak když ho má takhle dlouhý, tak tam musí mít kost, tak když špičatý, to takhle nemůže být kůže špičatá. Hmm. Nebo nějakou zvláštní chrupavku tam asi musí mít. Elfové jsou divný. A já teda furt mám Waiting for Other Players. No to já taky. Nějaký noob má strašně pomalou 386. Každopádně, budeme něco vybírat. Jo, asi mapu. Jak se vybírá mapa? A nevím. Tak, ale rozhodně chci být to ty vole. Kdo vybírá host, to vypadá. Asi jo. No tohle tu hlavně, kde se nemůžem schovat. No jasný no, to bude úplně skvělý. Difficulty extreme, dělá si prdel. No pro ty elfy to je extreme, no to je pravda. Cože, dělá si prdel, tady máme hrát. Co to je? Nechci troll. Já jsem dal yes, do prdele. Co pak nemáte žádnou strategii? Bude to stát v čokoletu. Ty vole, jak se tady mám asi ubránit, ty vole. Elf by se dal použít i k něčemu lepšímu. Ano, ano, dělám na tom. Elf by se dal použít i k něčemu lepšímu. Vaše budova je dokončena. Tohle mohli schválit. Ano, ano, dělám na to. Ano, ty je, Ačkem se dělá rok. Nakonec budu, kdy ho to koho někoho vybere? Za chvilku ne, to je spavné. Ne, Unbreakable je troll, počum. Unbreakable. Bude to stát v cupu sráči. Takže já potřebuju rok čtyrku, jo. Jo, já tady mám nějakýho maníka u sebe. Má tady blink. Neumíš pozdravit. Jo, má. Neumíš pozdravit. Jo, no, to říká furt ten troll. Hol potřebuji, okej. Ty potřebuji hol. A samozřejmě je první u mě. Ano, ano, dělám na... Ty vole, to už na tebe utočí. Je to prosté stejně jako hydraulický fázový posun emulátoru a jeho připojení k transdimenzionálnímu částicovému urychlovači. Bum, a stojí tu nová věž. Elf by se dal použít... Tak, další house. Potřebuji ultravol, okej, no. Vaše budova je dokončena. Pravděpodobnost úspěchu Město našich spojenců potřebuje pomoc. Kde ty seš, Sinchře? Já jsem v leve, pojď vidět. Tady seš, jo. Můžeme. To nestav tolik těch věží, potřebuješ opravovat zeď, jak se k tomu dostaneš. Jako kdyby orkové nestačili. Je potřeba víc zlata. To ale inkam je docela rychlej, ono to je celý nějaký zrychlený. Je, no je to rychlejší než ve StarCraftech. Jak si to přál můj otec. Dělej elfo v lesní vejhůž, dělej stav lepší barák. Až mi běhá žalud po zádech, tak počkej, cast. proč ti běhá žalud po zádech? Já nevím. Město našich spojenců. Já nežedu žalud, já nejsem prase. Divoké. Teda. Jo, to je taky dobrý vtip. Proč prase nemůže na nudistickou pláž? Protože by tam okusovalo žaludy, vole. Ty vole, počkej, já tady potřebuju Ancient Tree. A... Jatka mohou začít. Budu potřebovat těžit dřevo a to je z Ancient Tree, vaše budova je dokončena. Můžeš si to nakoupit i v tom castu. Upgrade! Musíme upgradovat! No já taky, ale jak si na to nemám prachy. Potřebuje dokonalení dokončení. Potřebuju stromečky, ty už... Jak je na tom? Už je silnej. No tak mý zdí mnoho nedělá. Ty vole, ty to je pro ně strašně těžký, ty to životě neudělá. Co? On to neumí, huchu. On... To je debent. Ten tu hru neumí zabihol, ať je konec rychle. Já nemůžu, já nestavím věže, já dělám income tečka. To je příliš snadné. Potřebuju moment. Hele, jako ten elf říkal, to je příliš snadné. Aha. Potřebuju 4000, což už mám na nějakýho slušného workera.
abych těžil dřevo. Čemu za chvíli to zabije, on to neumí hrát. On neví, že ve středu se nakupuje asi, že jo? On se nakupuje. Nenakupuje. Nakupuje, teď má 32 damage. Tak to málo, když to životě neudělá. Tak já už těžím teda za 256, jak ty, synchře. Zdokonalení dokončeno. Za 128. Zdokonalení tak, to potřebuji démony kvůl. Tak už taky už za 265. Zdokonalení dokončeno. A teďka potřebuji démony kvůl 1. Aha, já už mám. Zdokonalení dokončeno. No a já jsem na tom asi nejlíp, co se týče ekonomie možná taky, ale ekonomiky. Město našich spojenců. No nakupuje, už mu ta věž nic nedává. Jako kdyby orkové nestačili. On ze začátku není zrovna moc silný. Je to prosté stejně jako hydraulický fázový posun emulátoru. A jeho ten parchan hnusnej. Transdimenzionálnímu částicovému urychlovaču. Bum, a stojí okonová věž. Tak už za chvíli jenom budu mít na 512. To je příliš snadné. Ale udělám si jednoho za 4000 těžiče. Tak se zhuláká, Prejo, já tomu moc nevěřím. Teď za 20 000 si našetřím na dalšího kolektora dřeva. Zbídáky žádné slitování. Pravděpodobnost úspěchu nulová. Pravděpodobnost úspěchu nulová, mám hodně peněz, ale žádný... Žádný dřevo, no konečně. Zdokonalení mám 512. 8100 teďka potřebuju na vol. Na vol 2. No to taky, to už mám. Taky. Zdokonalení dokončeno. Tak a pak budu těžit za 1024. Nebo za kolik. Jenomže já to budu potřeba hodně dřeva, takže udělám si... Já už mám toho, worker za 20 000 na dřevo. Jo, tak to si udělám ty taky asi. Potřebuje pomoc. Jatka mohou začít. Postavit věž, protože na tohle to už se fakt nemůžu dívat. Dává tě. Ne. Zabít ho konečně, viď. No, zmlátit ho. Pravděpodobnost úspěchu nulová. Víš, mám kolik potřebuji. Jo, dobrý, mám na demonikovou 3. To mu nic nedělá, tě. Dobrý, no, už těžím za 2048, už mám maximální ten. Joho. Můžu natáhnout brko. No tak počkej, až já vymaxuju tu věž. Taz dingo. Co potřebuju? Fortress, ok. Potřebuju Fortress. 2 plus 3 krát 12. Co jsi chtěl? To asi půjde za chvíli na mě útočit. Je to možný, on je furt tu nás. Ale moment, Omega Tower. Fortressku potřebuju. Co potřebuju? Secret Laboratory. Zdokonalení dokončeno. Tak, Secret Laboratory? Démoni vol, zdokonalení dokončeno. Zdokonalení dokončeno. Potřebuju lepšího kolektora na dřevo. 144 teďka sbírá za vteřinu můj kolektor jeden. Potřebuje pomoc. Ty mohu přijít ke mně, vole, já mám daleko silnější věže než ty. Dobře, no. Já mám 10 000 dřeva, mě teď bude stát další. Co 10 000 dřeva? Mě bude stát další věž, koukni se, jakou mám věž. Já už mám maximální ten, co mám dělat. Nevím. Počkej, ty tady máš 401 damage, dává jedna tvoje věžka, moje jedna dává 700. Ale člověče, co teď mám dělat? Workers guild, co to je, k čemu to je? Postaví ti to workery, asi. Je to prosté, stejně jako hydraulický fázový posun emulátoru. Tu mám. Ho, už budu mít multidimensional tower. Hele, tady pak jde určitě postavit další ten, ne? To je příliš snadné. Asi jo. 40 000 damage teďka dávám. Kam se zhuláká? Gold kolektor, jo. Možné vedlejší účinky jsou sucho v ústech, nevolnost, zvrcení, zadržování vody, bolestivé svědění konečníků, halucinace, slabomyslnost, psychóza, bezvědomí, smrt a zápach z úst. Před použitím se poraďte se svým lékařem. Co můžu postavit? Defense tank. Ne, udělej ty věže na maximum, ty vole. No tak teďka šetřím, potřebuji 20 000 dřeva. Ať ho to zabije, idiota.
Už jde někam jinam, ne? Zase. Ne, mám ho. Je po něm! Já jsem ti říkal, že moje věška dává 40 000 damage. Jakmile si rozjedu eko, vole, tak prostě mě nezastavěj. Medium, extreme. To každý chce znova, tak jako klidně. Měl bych nosit svetr. Já dám ne. Já taky ne. Co pak nemáte žádnou strategii? Tak, Unbreakable zase chce být troll, jo? Dobrej. Já jdu zase na to stejné místo. Ne, tady je moc malý, já musím jít jinam. Já jdu jiný místo, proč předtím, já jdu naproti tobě. Dá se říct. Nemůžeš jít se mnou klidně. Dobrý, se vystačím sám zatím, to vypadá. Ale já tady musím udělat dva voly, aha. Nemusíš. Přerušil jsi mé výpočty. Tady jo. Kde seš? Nebo ne? Ne, nemusím. Nemusíš. Jak tohle mohli spálit? Vaše budova je dokončena. To v plánech nebylo. Ano, ano, to. Dělám na tom. Zdokonalení dokončen. Elf by se dobře, no tak doufám, že půjde zase první postrát. Po mně. Vaše budova je dokončena. Je potřeba víc zlata. Dobrý, nejde první na mě, takže si můžu rozjet eko. Ale tady je problém, že já nebudu moct těžit dřevo, to budu muset posílat jinam. To je příliš snadné. Těžaře dřeva. Je to prosté, stejně jako hydraulický fázový posun emulátoru a jeho připojení k transdimenzionálnímu čáku. Je to docela, ten Speed 5 je docela rychlá, jako. Je, no. Možné vedlejší účinky jsou sucho v ústech, nevolnost, zvracení, zadržování vody, bolestivé svědění konečníků, halucinace, slabomyslnost, psychóza. No a tak já hraju ten Ketchum Run docela často na StarCraftu, takže to je taková dobrá. Jo, ještě hraje, jo. Je, hraje furt. A ještě je Probst versus Zilo. Tak si dáme někdy kečerám. Můžem. Tam chodíme s Tuklu Princem, jestli ho znáš. Od Dízla. Tam chodíme hrát. A jako máme tam nacvičený docela slušný kombo. A on vždycky jde do mě, když hrajem proti sobě, protože jsem jediný schopný většinou ho tam zabít. Jakože co hrajem třeba s kafem a tak. Jo. Takhle. Že vždycky jdeme první do sebe a vymlátíme se tam a pak nás zabije někdo, kdo se mezi tím z těch nafídit nebo nafarmit. Jo, jo, jo. Jak tohle mohli spálit? Tak. Dobře, no, tak teďka si musíme lehce zariskovat. Udělat ultravol. A teďka si musíme lehce zariskovat. Město našich spojenců. Zdokonalení dokončeno. Hej, protože kouknu se, kde musím těžit, že jo? Zdokonalení dokončeno. Hej. Prosím tě, ten furt chodí na to stejné místo. Já vím, protože se snaží na feedi. Ty jsi ta nejčernější duše. Moc se mu to nedaří. Ale když se mu to dařilo, vůbec mi to. No, minulou hru moc ne, protože jsem tam byl zrovna já. Spídáky žádné slitování. No, potřebuji castle. Město děti. Běžte a vstupte do světě. Je potřeba víc zlata. No, já dřeva teďkon. Dobrý. Už těžím za 256. Vaše budova je dokončena. No, ty byla za 64. Můžeme. To je docela slabota, uchu. Jsem asi nejhorší teď. Démony kvůli jedna potřebuju. 4000 a to Hans, 32 dřeva. Takže mám Demonic Wall. Tak super, upgrade. O 28, to bude zakonit. Já budu stavět věže, až tady bude u mě. Teď to ještě není nějak potřeba. Jo no, to není potřeba vůbec. Nejdřív si rozjedu jenom je dobrý si je představit, jakoby. No, ty základní, no. No. Tady postavím dvě, no. Vaše budova je dokončena. Vaše budova je dokončena. Vaše budova je dokončena. Vaše budova je dokončena. Možné vedlejší účinky jsou sucho v ústech, nevolnost, zvracení, zadržování vody, bolestivé svědění konečníků, halucinace. Bolestivé svědění konečníků. To bych nechtěl. No to jo. Použitím se poradte se svým lékařem. Použitím se poradte se svým lékařem, nejsem blbý, abych to bral. Od si našetřím 20 000 na kolektora. Jaký ty máš? Jo, první stav profesionálního toho kolektora a potom až toho za 20 000. Počkej, jakého kolektora? Jo. Toho na dřevo, se ti vyplatí asi nejvíc. Profesionál a potom za 20 000, jo? Jo, jo. Jako já už stavím toho za 20 000 teďka. Jo. A já už taky těžím za 512 totiž, že jo?
Jo, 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 jo. A těží ti za 24, ten za 20 tisíc. Jo, to je dobrý, ale já teďka potřebuji dřevo, takže tam se musíte někoupit něco. Běžte a do světla. Jdem se zhulákat. Jdem se zhulákat, no, ty jo. To je příliš snadné. Co teďka, tohle to jsem chtěl, že jo, jo. Tak, Demonic Vault 3. Demonic Vault je. Je potřeba víc zlata. Zlata je potřeba vždycky dost. Jo no, teď už má Demonic Vault 3. Tady to nemá nikdo, tady mají Demonic Vault 2 akorát a ty máš dvojku. Víš, že musíš potom opravovat, takže se tam teď nedostaneš přes ty věže. Čum za chvíli chcípne. Nechcípne moc odporti, zase tak blbej snad není, ne? No, ale teďka už... že bych teďka udělal za těch 80 tisíc kolektora dřeva. Bude jim běhat mráz po zádech. Co tam mají? Omega Tower, 400 damage, to budou mít za chvilku lepší. Tak. Bude tu stát v cukuletu. Město našich dokonalení dokončen. Potřebuje pomoc. Kam se zhuláka? Tak jo, teďka už mám 20 tisíc, takže můžu udělat toho. Kolektora. Aha. 20 tisíc, počkej. Tady je. Dobře, mám kolektora. Jdem se zhulákat. Jo, teď potřebuji Fortress. A tebe furt utočí na to stejného. Jo, já už mám Warcraft za 81 tisíc ještě k tomu. Na dřevo. Takže od dřeva už nouzi mít nebudu, protože už mám 5 tisíc instantně. Takže teďka udělám co nejsilnější ty. Jasný jo. Je ten za chvíli umře. Tak jo, Secret Laboratory. To mi nedělá nějaký problém. Ten už nemůže vydělat, ruku, jak je v prčici. Doufám, že neproleze tou špírou, co tady mám a nerozmyslí si jít někam jinam. Zdokonalení dokončí. Neproleze, neměl by. Zdokonalení dokončí. Můžeme. Tak, to už stojí těch, jo, to už stojí těch 10 240 dřeva. A můžeš dělat nějaký další ten, nebo můžeš mít jenom jeden? Nevím, můžeš to zkusit. Nějak... Je tady nějaký gold kolektor, když si ho vyrobíš, tak můžeš postavit další tent. Ty ujede do mě. To je příliš snadné. Musíš tam opravovat jít s tím workrem. Neboj. Počkej. Fortresska. já se zkusím nalákat ke mně. Hele. A opravuje bludička. Nevím. A počkej, jaký ten, ty vole. Jo, gold kolektor. A i tohle. Jo, můžeš postavit, ty vole, já můžu postavit za 4000 a dává ti to nějaký zlato navíc jenom, no. Jo, ty vole, ono už tím ty věže neubíraj. Raději jsem se měl stát farmářem, jak si dobře, to přál. Že potřebuju Secret Laboratory. Teď bude chodit na mělku. Počkej. Přerušil se mé výpočty. Tohle mám udělat já. Počkej, 260 tisíc potřebuju na to, abych měl ještě lepšího kolektora. Vaše za prostě 864 vůdů. Za vteřinu. Jo. Je potřeba víc zlata. Zdokonalení dokončen. Je tak. Dobrý, mám ho. Tak budu potřebovat, cože to potřebuju na to? No já nevím, synchře, koukni se ke mně. No a teď nemůžu, vole. Ty vole. Já ho zarootuju. Ne, nepovedlo se mi to rooting. Proč nejde ke mně ten lump? Dobře, já si vylepším vol ještě. Já potřebuji teďka toho na vylepšení dřevo jenom. Aha. Já si musím udělat lepší vol, protože si nejsem jistý, jestli by ho tohle to zabilo. Se koukni ke mně, co mám za věšky a co dávají za damage. Ty jo, počkej. Jo, na ty už se čekám taky, ty krávo, ty ho musím no, osekat. Teďka dělám ještě lepší, za 20 000 dřeva. Fakt jo, ty krávo. Aha. Ty jo, to a teď si postavím druhou za 20 000. To zabije, jakmile to postavím. No však, až přijde ke mně. Je to prosté, stejně jako hydraulický fázový posun emulátoru. Pojď ho, nem, potřebuji prodat. Mý troll. Já ho na sebe zkusím nalákat, aby ti dal pokoj, ale jak to vyjde? Nebo já za chvíli udělám ty věže a bude po něm ochu. Ty jsi ta nejčernější duše v
Jo, 30 tisíc mám teďka tohodle. Radši utek, vole! Máš jednu jenom, jo, a on utek, jo. Vole, tak no radši, ale to jsem ještě ani nezačal, vole. Ale už si dělám další tent. Mega Gold Mine. Prej hnedka po tobě přijde ke mně, tak toho chci vidět, vole. To ale říkal? Že bych ten troll. Hele, mám k tobě přijít postavit pár věží? Říkal, že jsi na druhé straně mapy, no. Kdybys byl vedle mě, tak bych tam k tobě přišel postavit ti pár věží. Protože, no tak to, abych si postavil... Ale postavil jsem si další Gold Mine za 512. Aha. Za 512 Gold Mine. Já mám teda za to, ty vole. Já jsem postavil za 30 000 dřeva. Ty vole, on hned utek po té jedné věži, co po něm střelil. Dobře, no. Tak ne, počkat, teďka... počkat, teď jestli půjde ke mně. Já ho rutnu, až ke mně půjde a zabiju ho. Víš, ho můžeš rutnout tím hrdinou. Teda vím, tím já jsem to hrál párkrát. Říkáš, půjde nahoru, tam ho zabiju totálně. Hej, koukni se ke mně, vole, za kolik těžej ty mý malý miny, vole. Jeden za 512, druhý za 2000. 48. Kde máš? U toho stromu mýho. Okej. Okay. Velkýho. Jo, a ten třetí, jo. Hej, a ten třetí, vole, za 8000. Ty vole, já si prdel. No taky to je drahý jak hovado. To jo, prej musí nahajzlit, dobrý. Se jak cípne. Však cípne, že ty moje věžky dávají 80 000 damage. 30 sekund na čurání. Okej, no tak to bych neslyšel, když mám hajzlit hnedka vedle pokoje. Go, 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 go. Dvě minuty, je, smusta, bude smucet. Já mám Ultra Ionic Wall, vole, vypadá to jak zřídlo zdraví. Jo, ten je docela drahý, ale. No, to už je jedna z těch lepších, hele. 70 tisíc goldu mám a 34 tisíc dřeva. No tak si asi našetřím na lepší věžku. Asi, jako jestli se chce feedit, tak ať se feedí. Ale je mu to naprd, protože já už mám rozjetý jako. Je mu to úplně naprd. Tam odměřuje čas prostě, ty vole. Protože bugger. 1.00.60.59. Ty vole, no. Už by mohl dělat, ale. Zdržuje nás. A ty to se natáčíš, synchře? No samozřejmě. Ty, výborně možná, ty vole. Zabil jsem ho poprvý, třeba ho zabiju i po druhý. No určitě je to další mapa do sbírky ve Warcraftu 3, což jsem velmi rád, protože ty mapy se hrajou velice raritně, když se to tak veme, že jo? Já bych si to klidně zahrál. Ale ne, jakože, no. Že se to moc nehraje, víš, že je to jako rarita. Nehraje, že, no. Že rarita, takhle se někomu připojit a hrát to s lidma, no, už. Ale na Starcraftu jsou takovéhle mapy furt plný. No jasně. Nebo jako furt, no prostě, vytvoříš to do 10 minut, to máš já plný kluč, jo. No. Je to lepší systém, ale třeba ve StarCraftech byl systém tak hrozný, že dřív se mapy vůbec žádný skoro nehrály. Vím, no, hele, už toto, tyjo. Počkej, potřebuju 999 999 od všeho, ty vole, abych mohl dělat další věc, tyjo. Z čehož vyplývá, že si, tyjo, zřejmě koupím. Ty on tady ani moc dlouho nepobyl. A to jsem mu moc neudělal, ty on začíná vytržet, on mě rozseká za chvíli ještě, ne? Postav si tu věž, co mám já. A nebo si upgradeni zeď, ještě no. Jo, už jí mám tu věž. Vidím no. Kolikže to dává, no 82 tisíc, to by ho mělo instakilnout možná. Endgame tower, ty krávo. No, to je ta úplně nejlepší už, já tady mám dvě tyhle, ty co máš ty jednu. A šetřím na ten endgame tower. Ty bude jak hned odpádil, ne? Utíká, pryč jo? No ale já jsem se ani nedotk, tyjo, už utěk. Žid, prej říká, prej že žid. No tak teď, teď už chcípne všude. Jo, no chance anymore. A když teď mu to tolik neubralo, tak co dělá? Já nevím, no.
Tyhle, milion mám. Mám milion goldů, takže za to koupím Final Collectora. Jo, přesně. Final Collector, 5000 dřeva za vteřinu. No to beru, proč ne, že jo? No to teda. Ment Gold Collector si udělám. A teďka jakmile postavím Final Tower. Ty už budeš stavit Final Tower, jo? Město našich spojenců. Já jsem ready. Mě říkají stoupat. Počkej, ono zabil, jo? Aha, já chtěl. To tak. Protože bugger, nevím. Bum, a stojí tu nová věž. A on pomáhá Troloj. Takže ten hajzl bude ničit, že jo? Je málo dřeva. A bude slabý, ten toho zabiješ hned, jak to vystřelí. Jo, jenomže tady nahoře já nemám věže. Jo takhle, ty to by to zničí, jo? Možná, nevím. Vaše budova je dokončena. No ale furt nemám dost dřeva. A ne, on se jde fídit. Ustěším taky za 8000 ochů, jistě. Ty vole. On musel něco brutálního poslat. Tady ty jsou hrozně silný, tahle ten. Aha, má, ok, defense. Ty krávo, kde to vzal? Já ho zabil ochů. Protože bugger. Ale ještě není konec, ne? Nebo je? A to je debil! Ty vole, ten byl daleko silnější než ten druhej. Jebo no si totiž nechal peníze. Jakoby. Mm-hmm. On si nechal prachy, co měl, že jo? Jasně. Je to jedno tak líně znova, když budu zase elf. Hele, a teďka konečně mapa, kde se můžu schovat. Nechci být troll. Já taky ne. Tři se hádají o trolla. Karimer je troll. To v plánech nebylo. Jak tohle mohli schválit? Vaše budova je dokončena. Ano, ano, děláme. Jak tohle mohli schválit? Vaše budova je dokončena. Víc zlata. Tak tentokrát se budu modlit, abych to zvítězil. Zdokonalení dokončena. 2 plus 3 krát 12. 2 plus 3 krát 12. Neumíš pozdravit. No to teda neumím pozdravit. Aha, on to lívnul ten žic. Asi. Kdo? Já nevím, nějaký... Jo, ten co nás lovil, to lívnul. Jo. Asi se styděl. Asi jo. No ale všechno je zaznamenaný, tomu neuteče. Město našich spojenců. Obrně, našel mě jako prvního, to mě docela překvapuje. Ano, ano, a tak co to dáš, ne? Ale ne, že mě nenašel jako prvního, to že mě překvapuje, že mě většinou najdou vždycky jako prvního. Většinou vždycky. Váš princík na to má hroznou kliku. A jeho připojení k transdimenzionálnímu částicovému urychlovači. Bum, a stojí tu nová věž. To je příliš snadné. That's too easy. Zdokonalení dokončeno. Kde seš ty? Jo, už to tam do tebe šije. Co, já jsem pod tebou? Ne, to je Mac Pro, ty on hrává. Toho Mac Pro? Dokonalení dokončení. A tak je začátek, že jo? Jasně. Aha, on má rok 4 teprv, no, okej, okay, no. Asi jsem tady nejrychlejší ze všech, tyhle, nevím, jak je to možné. Kolik máš income? Dělám ultravol, teďka a hnedka potom další income půjde. No, 64 už mám. To já taky. No. Ale já nestavím věž, že jo? No to já taky ne. Jo, já jednu tady mám. Jo, už to po mě chce dřevo, no to jo. No tak já si to rychle nakoupím. Tak, 40 dřeva a pak v okamžitě house 5. Já si nakupuju jenom na první tento dřevo. No za 2000. No. Nedělej ty simple workery, ty jsi udělal za 4000. Za 2. Za 2, tak to se ti nevyplatí moc. Za 2, až ten za 4 se ti vyplatí víc. No no, jako tak začátku potřebuji rychle na další house kvůli tomu. Víš. Tak. Zdokonalení dokončeno. Zdokonalení dokončeno. Je potřeba víc zlata. Je potřeba víc zlatíček. Plus 6. 1600. On ho nedal, už tohle dá nás jinde. Tak to nevím, jestli uspěje, když nás nedá jinde. Je potřeba víc dřeva. Tak.
Ale s tím hledáním ztrácí docela čas, bych řekl. No, měl by se nafidit, dokud může, protože viděl jsi ty mítavry, že jo? Jo, no. Oprno tak bude těžit. Jenomže on musí často chodit pryč, protože potřebuje nakoupit za ty peníze, co našetřil. Tak. A potřebuji 64, abych mohl těžit za 256. Zdokonalení dokončeno. Bude to stát v cukuletu. Tak. Už těžím za 256. A pak potřebuju demoni. On tě našel? Jo. Běž opravovat tu zeď? Syn chře. No jasně no. Si tam dej auto repair na něj. Raději jsem se měl stát farmářem, jak si demonikovo. Ancien Tower. Zdokonalení dokončí. Ty jsi ta nejčernější duše. Co? Jak ti to dát? Dobrý. No. Tak. Co teďka? 128 dřeva. Jabka mohou začít, takže já potřebuji dřevo těžiče za 10 litrů. Fajn. Počka, teďka vlastně musím udělat už toho za 20 000 workera. Pracujeme na tom. Za 20 000 teďka, už mám 12 000 našetřeno. Kolik věří ani nedělej, ty bych 512 už mám income, kolik ty, taky? Taky no. Ta pohoda. A teďka budu stavět workera na dřevo za 20 000. Dobře ty. No to takhle dělám vždycky. No jasně. Jo dobrý, vyběhnul tam kam jsem chtěl. Kam běžel teďkon? Aha, můj běžel, jakože worker chtěl, běžel tam kam jsem chtěl. Mě na koho se teďka pustí, do koho? Tak Demonic Wall 2 říkáte, jo asi do mě, jestli mě najde. Aha, našel mě, zřejmě, jo. Potřebuješ snad jelení lůj? Nepotřebuju jelení lůj. Jo, no, je. Tak dobře, tak jdu vylepšovat věžku, no. Uvidím, jak dlouho to vydrží. On je normálně dává celých 60 damage do mýho volu. A slabý ještě. Ale má slabý a tak speed. A jeho připojení k transdimenzionálnímu částicovému udělej. Bum, a stojí tu nová věž. Tak, lepšuj se, potřeba jsem udělat castle, že jo. Man, ultra destructive tower slabý. Teďka běžel zase určitě na mě, ne? No, nevím. Ne, on běží rychle na kupon, on musí často nakupovat. Mm-hmm. Musí, ale, no. Ale já... Protože jak je to krát 5, ten speed, tak je to pro něj docela nepříjemný. Pro něj, no. Pro něj jo, se koukni, že už tady mám věž, co dává za 400 damage. Tak, už mám maximální tent. Maximální tent, na 2000 jo. Aha. Počkej, já toho se taky mrknu, tak já už taky. Dokonalení dokončí. Tak, moment, tuhle tu secret laboratory si postavím tady, protože tady je prostě místo ještě. Mhm. Ale po téhle hře už budu končit, jako až zabijem Krimra. Jo. Ty vole, a už dává docela do damage, on není blbej. Počkej, teďka si dám novou věž. Teďka to bude zkusit ke mně, tak já... Prej, že se leknu, prej, že se bojí už. Tak. Ne, já jsem nechtěl, ne, tohle jsem chtěl, za 80 000. Zdokonalení dokončeno. Secret Collector. To by se měl bát. Já, za kolik jsem... je ten poslední? Za 260 tisíc. Šetřím... Za milion je ten nejlepší. No já na to před tím nejlepším šetřím. No. No, tak dobře. No. Já i ono mu to už nedávám moc žení. Potřebuješ nad jelení růj. Ty ono už to nedává, jo. No, dává to jen 700 damage, ta další bude potom dávat 40 tisíc. To je dobře vylepšený. Tyjo, tenhle, s tímhle bude potom problém, si myslím, s tímhle týpkem. Až ke mně přijde znova, jestli teďka odejde, tak už nebude. Jestli neodejde, tak s ním nebude problém už ani tak. Třebuje ještě 1000 něco dřeva. Jako kdyby orkové nestačili. Aj, děláte ještě. Je to prosté, stejně jako hydraulický fázový posun. Tak, moment. Ale už to zjistil, už utíká. Aha. Tak to jo. Já bych to měl vylepšit taky.
Možná vedlejší účinky Secret laboratoř. Vztek, nevolnost, zvracení, zadržování vody, bolestivé svědění konečníků, halucinace, slabost. Dobře, no, tak jako já myslím, že tohle je. Kam utíkám, to já jsem mohu. Ano, ano, dělám na tom. Sedlám ještě jednu věc tady. Město našich spojenců, vaše budova je dokončena. Pomoc. Okay, kam zautočil na tebe? Ne, na toho druhýho. Jo. Tak to se bude 20 000 na další. Okej. Takže si koupím kolektora za 260 000 asi. Docela nabušenej barchant. Ty už máš jaký workry? Za kolik? Za 260 000. Máš jednoho? Co? No. No, já budu kupovat teďka asi za 260 000. A zbytek máš za kolik? Možná vedlejší účinky jsou za... Počkej, co? Jo, zakazy za 20, za 4, za 2. No, tak já tady mám jednoho za 4, dva tu mám za 20 a jednoho za 81. Já ještě teďka koupím gold kolektora. A udělám si nějaký tent. Ale počkej, kupuj až ty za 4 000 dřeva. A vejš? No, jak... jasně, za 65 000 dřeva koupím. Jestli máš. Budu mít. Jo, okej, no. A za to si spíš vylepší ty věže. Ty krávo! Blinkni se tam a opravuj. Jo. A nebo se upgradeni jednu z těch věží. Pravděpodobnost úspěchu nulová. Malá tě moc? Už ne. Já už tu mám za těch 20 000 dřeva. Ty krávo, malem jsem chcípnul. No, však právě. No, až sem přijde, tak, nebude tak je to... po mně. Je po tobě? Ne, říkám, až sem přijde, tak bude po mně. No, až přijde ke mně, tak bude po něm. Protože kopni sem, mají věže, 81 000, ty mi 40 000 dníč. Já potřebuji ale peníze, huchu, jest jak svině. Na upgrade wall. Tak. Já jsem místo teďka až do toho nainvestoval do věží, jo. Že bych udělal... Zdokonalení dokončení. No, udělám za těch 65 tisíc až asi. A nebo ne, udělám za těch 16 ten. Že on dává za 2 litry, ochu, nás za chvíli rozšvihá, musíme rychle. Za 2 litry? Kolik tohle z toho má? On si vydělává teďka strašně moc, za chvíli budem v kopu. Potřebuješ snad jelení lůj? To je příliš snadné. Je to prosté stejně jako hydraulický fázový posun emulátoru a jeho připojení k transdimenzionálnímu částicovému urychlovači. Takže gold... Nová... gold kolektor... Tak za těch 65 tisíc si udělám mine teďka. Já teďka taky jo. Ale budu muset rychle, za chvíli přijde a bude po mně. A zápach z úst. Před použitím se poradte se svým lékařem. Tak. Je málo dřeva, já chcípnu. On je furt u tebe? Ne, určitě přijde. Ty vole, ty máš víc věží než já. Je potřeba víc dřeva. Ale já zase už mám dvě tyhle. Vaše budova je dokončena. Multidimenzionální věž. Město našich spojenců potřebuje pomoc. Ty vole, čum, jak si dává tu věž. Jedna mu nic nedělá. Ne, ale čum. Vidím, no. Ty vole, on nás rozsvíhá jak prdel. Ty vole, takový fít, dostal hrozně po fídě, no ty vole. Tak já už tam jim ještě lepší zeď. Je potřeba víc dřeva. Fajn, ty vole, tak teďka našetřit na Endgame Tower, ty vole. Endgame Tower, no, ty vole, jak na to vemu. Město našich spojenců. Že nemáme šanci, Jochu, ten si nechcípne. Je ze mě mrtvola. Jak už se chtěl hlásit, ne? Prostě stejně jako hydraulický pátor. A teď Jochu bude ještě výstav fíjenej, protože bude mít peněz jako žele. Teď jde do mě, Jochu, teď se vsáď. A stojí tu nová věž. Já jsem v prdeli. Možná půjde do mě, aby se zbavil to, tyhle, někoho, o kom si třeba v minulých her myslí, že má něco dobrýho, o čem si já i sám pochybuju, že mám něco dobrýho. Ty, já nemám nic dobrýho. Potřebuju další dřevo, ty vole, potřebuju rychle nějaký tavry nebo tak něco. Peníze na kovanou zelení. Elf by se dal použít i k něčemu lepšímu. Tak moment, 75 tisíc dřeva mám. Vaše budova je dokončena. 92 tisíc, jenomže ty potřebuješ milion dřeva, vole.
město našich spojenců. No, tak uvidím, vole, no, hezky mě krájí. Tyjo, ty věže mu nic nedělaj, Juchu, jsi v prdeli. Jsem, no, vypadá to tak. Blink! Nemůžu, stejně bych umřel. Já jsem ready. Tak já budu pomáhat elfu, já budu pomáhat tobě. Jo, teď bude po mně, co mu chceš pomáhat? Nevím, budu mu krást inkam. Teď přijde a chcípnu. Když můžu kupovat jenom po 200 dřevech. Mě říkají stoupat. Ty je prostě... Koupil jsem finál kolektora na dřevo. Škoda, že ti nemůžu nic poslat. Se v prdeli. Ty bude na endgame to vrvole nemám ani náhodou. Je až tak zlý? Jo. Tohle mohlo být příliš snadné. Jo. Ty jsi ta nejčernější duše ve městě, člověče. Jsme v prdeli. Jatka mohou začít. Aj, konec ochu. Aha. Když to vypadá opravdově. Hned je z toho lepší pocit. No dobrý, takže jsme... se my se s váma loučíme a jo, jo. Tohle byl Troll and Elves, takže se mějte. Čau. Zdor.